Tak super, dobrý den. Já vás zdravím. Doufám, že jste si vychutnali odpolední kávu, že jste trochu nabitý. A já se pokusím vám dneska nasdílet pár informací, které se budou právě týkat recenzí. Já se jmenuji Michal Slavev, reprezentuji tady dneska startup, který se jmenuje Testuj to, kde pomáháme zákazníkům testovat produkty a generovat recenze do celé Evropy. Tak, já bych začal tím a navážu vlastně na kolegu, který byl přede mnou. A tohle číslo se týká Amazonu a ukazuje nám vlastně, jaké procento recenzí na Amazonu je fake. My jsme si samozřejmě díky tomu, co děláme, tak musíme procházet spoustu různých průzkumů a tenhle se právě týká Amazonu. A na Amazonu je dneska zhruba nějakých 250 milionů recenzí. A z toho opravdu neuvěřitelných 60% nebo přes 60% je fejkových. Když se zamyslíte, jaké produkty nebo u jakých produktů se fejkové nebo nepravé recenze objevují, tak samozřejmě je to elektronika, tam je hodně vysoký price point, takže se to výrobcům vyplatí. Velmi často jsou to kosmetické produkty, ale velmi často dneska to jsou i fashion produkty, jako jsou například sneakersky. Tenhle problém samozřejmě začala řešit i Evropská unie, a proto nás čeká, nebo už měla čekat tento měsíc jako významná změna i v české legislativě, která se týká právě změny zákona o spotřebiteli, která měla být transponována do českého práva tento květen. Nicméně díky událostem, o kterých všichni víme, tak se to samozřejmě odsunulo na delší dobu, takže máme trochu víc času se na to připravit. Ta novela mluví o tom, že prodejci musí prokázat původ té recenze. A recenze musí být od reálného uživatele, který ten produkt používal. To je i vlastně jeden z důvodů, proč nám se v současné době relativně dobře daří a proč vlastně Testuj to poslední roky nebo poslední 4 roky zažívá nebývalý úspěch. Já v podstatě bych vám chtěl ještě tak trochu jako nastínit, jak vypadá náš sales proces. My když chodíme za zákazníky, co jsou většinou velké značky, zmínil jsem elektroniku, beauty, drogérie, spotřební zboží a tak dále, tak to velmi často poslední 4 roky vypadá takhle. Je to z toho důvodu, že spousta lidí do dneška si neuvědomuje, jak silná je recenze, prodejní, jak silný je to prodejní nástroj. Je to takzvaný social proof, je to něco, co ukáže dalšímu člověku, že ten produkt opravdu funguje a přesvědčí ho k tomu, aby v tu danou značku, v ten daný produkt uvěřil a dokončil tak svoje nákupní chování. Já vám to se pokusím dneska demonstrovat na několika příkladech. Chtěl bych vám trochu víc povyprávět o tom, proč vůbec teda ty recenze jsou důležité. Řeknu vám i nějaký zajímavý čísla. Pak bych vám chtěl povyprávět o tom, jak třeba byste mohli s recenzema, právě pokud vás expanze čeká, tak na co byste se měli zaměřit, na co byste se měli dát pozor. A v neposlední řadě pro vás máme i nějaké tipy, které jsme našli v zahraničí, jak třeba zahraniční značky s recenzemi pracují, kde se můžete inspirovat. A abych vysvětlil vlastně, jak funguje ten nákupní proces, tak řeknu takovou historku, která vlastně je tak asi týden stará zhruba. My jsme teďka rekonstruovali kanceláře, malý startup, tak jsme koupili samozřejmě zvlášť stolový desky, zvlášť nohy k tomu, že to musel někdo smontovat, takže jsem musel koupit akuvrtačku, akušroubovák. A teďka můj táta, když jde koupit nějaký takovýhle nářadí, tak většinou jako vyrazí ven, zeptá se souseda, protože to je dělník, tak ten mu doporučí, kterou tu vrtačku nebo kterou značku si má koupit. Dojde na náměstí, tam je jeho oblíbený železářství, kde dělá kamarád, který k němu chodil do hospody a tak dále. Ten mu nějakou doporučí, on si ji koupí a je jako úplně spokojený. Jo. To ale absolutně není můj případ. Já prostě, když si jdu koupit pitomej mixer prostě za 15, tak já nad tím strávím hrozně moc času, protože se bojím, že si koupím něco, co mi nebude fungovat a pak z toho budu nešťastný, když si budu chtít udělat to smutíčko, jak mi to prostě nerozmixuje ten špenát nebo něco podobného. A já mám úplně jiný nákupní proces. Já na začátku si otevřu Heuréku a jdu se podívat vlastně, jaké produkty tam jsou, jak jsou hodnocené. U toho si možná otevřu ještě nějaký další marketplace. No takže já jsem se takhle vydal na tu Heuréku, jo? Teď jsem si to šel teda vyheurékovat. No a kolik si myslíte, jen tak jako odhadem schválně, jestli tady bude někdo odvážný a zakřičí to, kolik takových položek tam bylo, když jsem si tam dal jako akušroubováka vrtačka? Mnoho.
1500 tady máme, hodně vysoký typ. Tak zůstaneme u 1500, bylo to dokonce přes 3000, jo? 3300 produktů. A teď si vemte vlastně, jak je ten offline, na který jsme byli dřív zvyklí, oproti tomu online úplně jiný. Jak je toho zboží strašně moc. A jak my trpíme takzvanou rozhodovací paralýzou, protože nevíme, co si koupit, protože všechno se nám zdá vlastně jako stejný, tak trošku. Jo. No a budu pokračovat. Jak pokračovala dál ta moje sranda s tím nákupem jako toho elektrického šroubováku. Tak já většinou jdu a zadám se, tady zrovna jsem dával jako do 100 000 korun, tady jsem chtěl vrtačku, samozřejmě jsem chtěl jako o dost levnější, takže si zadám cenu, koukám se na to, jaký je žebříček, kde vlastně vidím, kolik lidí už hodnotilo ten produkt, má s tím nějakou zkušenost, jaký je to celkový hodnocení a koukám na to, kolik recenzí je vygenerováno toho produktu. Vyberu si takový top 3-4, ty si zaškrtnu, že se jako porovnám. No a začnu studovat ty produktové karty, že jo. Prokliknu se do té produktové karty. No a co tam nenajdu? Najdu tam jako stovky recenzí, jo. Tady třeba u Makity 222 recenzí, takový krásný číslo. Jenže co je tady problém? Těch recenzí je hodně, to hodnocení je hezký, takže mě to dostane na tu produktovou stránku. Nicméně většina těch recenzí není dostatečně kvalitních proto, aby podpořila to moje nákupní rozhodnutí, abych na konci opravdu si tu vrtačku koupil. Jo, když se podíváte na dnešní jako e-commerce ekosystém, tak už většina těch prodejců si uvědomila, že by si o tu recenzi mělo říct, že se jim to hodí. Zmínili to tady kolegové jako několikrát, pracujte s recenzema, je to velmi důležitý. Ale co vlastně my děláme tak trochu jinak a díky tomu, že testujeme a máme celý ten proces a tu komunikaci s testery pod kontrolou, tak dokážeme vlastně držet velmi vysokou kvalitu té recenze. Z pohledu jeho rozsahu, která má minimálně 250 znaků, z pohledu popsání jako těch benefitů toho daného produktu, případně i nějakých negativ. Zároveň může tester doplnit vlastně tu recenzi o multimediální obsah ve formě, řekněme, nějakých obrázků, případně videí. Víme, že zase videa skvěle fungují jako na Alibabě, v Číně jsou na to jako hodně zvyklí. My se snažíme i s Heurékou, pracujeme teďka na tom, aby jsme rozšiřovali tenhle ten koncept, taky dostali na Heuréku potenciálně potom další možnost koukat třeba na testerská videa. Takže ta kvalita je velmi důležitá úplně stejně jako kvantita. Tři důvody, proč začít u recenzí, když je před vámi expanze. Vy potřebujete v zásadě, a to pokud začínáte něco prodávat, doručit vlastně nějaký tři základní věci. Musí o vás ty lidi jako vědět, že vůbec existujete. Musíte jim dobře odkomunikovat to, proč by si měli koupit právě ten váš produkt, v čem je jako tak unikátní. No a potřebujete jejich důvěru. Potřebujete, aby vám věřili, že to, co jste říkali v těch dvou bodech jako předtím, že je to pravda, že to není jenom nějaký marketingový blábol. A dozvíte se i v průběhu téhle prezentace, jak je na tom vlastně reklama z pohledu jako důvěry spotřebitelů. Řeknu dopředu, že to úplně není žádná sláva. A jak vám teda recenze můžou pomoci ve všech těchto třech ohledech? Ten první brand awareness a znalost vaší značky. Recenze jsou takzvaný user generated content, což je obsah, který generují samotní uživatelé. Když si představíte, jaké množství toho kontentu je, tak je to samozřejmě velmi dobrý krmivo pro SEO. Jo, je to zase nějaká unikátní možnost, jak získat obsah od uživatelů. A tak, jak kolega už zmiňoval předtím, SEO má recenze velmi rádo. A když si představíte, že ta recenze má minimálně 250 znaků plusy minusy, tak je to už docela slušný kousek obsahu, se kterým můžete pracovat. Feedback. To mám napsaný z toho důvodu, kdy nám se stala s jedním z našich klientů velmi zajímavá story. On právě přicházel na český trh, začínal distribuovat velmi zajímavý produkt, ale šel do takzvaného pretestingu, kdy řekl, hele, pojďme rozdat jako 20 kusů produktu. Mě by zajímalo, jak vlastně ten český trh na to bude reagovat. My jsme otestovali teda z 20 testery a ten feedback byl hrozný. Dostal jako extrémně špatnou zpětnou vazbu. Ale ta se shodovala v jednom bodu, že u toho krátkej kabel. Protože prostě lidi potřebovali delší kabel. Co by se stalo v momentě, kdyby takovej vendor začal spát peníze do marketingu, zalistoval se na všech marketplacech, na Heuréce, na svém direct to consumer e-shopu. Asi by vyhodil relativně velký množství peněz a ten produkt, až byl skvělý sám o sobě, tak by zapadnul úplně v zapomnění.
Takže vlastně ten zákazník použil tuhle zpětnou vazbu. Jediný, co se stalo, tak se samozřejmě změnil obsah balení toho produktu. Dal se k tomu normální kabel, který měl prostě přes 2 metry. A rázem ty recenze byly pozitivní, protože odstranil ten bloker. A to je vlastně jeden z důvodů, proč i apeluji na vás, pokud expandujete na nový trhy s novými produkty, vyzkoušejte si to v menším a snažte se si pozbírat tu zpětnou vazbu, protože mentality lidí na světě jsou jako velmi rozdílný a velmi vám pomůže to zjistit, v čem se ten produkt líbí a v čem se ten produkt nelíbí. Samozřejmě s tímhle vám můžeme pomoci. My potom po testování tak máme kompletní analytiku, kde právě vidíte ve formě takzvaných word cloudů nejčastěji skloňované plusy u toho produktu, nejčastěji skloňované mínusy, což je samozřejmě velmi zajímavý materiál pro to, jak následně zacílit marketingové kampaně při prezentaci vašich produktů a na co se připravit při té komunikaci, co přijde za negativní feedback, abyste s ním mohli pracovat dál. A ta poslední věc, většina z vás tady byla na těch předchozích slotech, takže už to pomalu ani nedává smysl jako zmiňovat opět. Recenze rovná se social proof, je to, znamená to, že nikdo jiný potvrdil, že to je OK, což náš mozek potřebuje pro to, aby i my jsme si řekli, že to je OK a dokončili to nákupní chování. Recenze rovná se důvěra, důvěra rovná se finální konverze u toho produktu. Nás se na to klienti hodně ptá, jo, jaká je vlastně ten dopad těch, jaká je ta konverze, když budeme mít ty recenze. Já upřímně říkám, že to nevím, ale našli jsme studie zase na těch 250 milionech recenzí na tom Amazonu, které nám přijde jako relativně dost reprezentativní pole, protože prostě toho biznesu se tam odehrává hodně. A oni přišli na to, že to navýšení konverzí je až o nějakých 380%. Samozřejmě logicky je svázaná to, ta navýšení konverze s hodnotou toho produktu. Čím máte dražší produkty, tím víc zákazníci očekávají, že u něj budou recenze. Přirozeně. Nechceme se spálit, nechceme zainvestovat do něčeho, co by byla jako mylná koupě, aby jsme toho posléze litovali. A čím je ten produkt zase levnější, tak tam je potom ten vliv na tu konverzi následně klesá. Aby jsme podpořili dál tvrzení toho, proč s recenzema začít, už na začátku vlastně, tak jedna z těch studií říká, že víc než 70% lidí bude věřit té vaší značce, pokud budete mít recenze, i když si od vás nikdy nic nekoupili. To je velmi zásadní při expanzi, protože na začátku asi nebudete tolik známí. A bylo to zmíněno i u několika těch trhů, že pro ně je to velmi zásadní, aby tu vaši značku znali. Pokud máte recenze, jste trošku, nechci říkat úplně z obliga, ale velmi vám to v tom pomůže. No, když se na to podívám z druhé strany, tak tady se ty čísla napříč výzkumy jako extrémně liší, ale je to v průměru nějakých 70 až 90% lidí odpovídá, že si produkt nekoupí, pokud o něj nejsou recenze. Další otázka, která zazní velmi často od našich klientů, je kolik teda jako těch recenzí potřebuji mít u toho produktu, aby se mi teda lépe prodával. Já tady mám napsanou jako desítku, která zase vychází z nějakých průměrů různých studií, které jsme pročítali. Samozřejmě je to extrémně různý a záleží na charakteru toho produktu. Když se podíváte třeba na mobilní telefony, tak tím, že to je jako zboží, který je velmi frekventovaně prodávaný, tak tam většinou narazíte opravdu na stovky recenzí. Když se podíváte třeba na velkou bílou, na jdete si koupit novou ledničku, tak tam už těch recenzí je jako řádově méně. No? Tam už jsou to jako jednotky, desítky. No a samozřejmě jako největší problém je to u toho, když začínáte prodávat ten produkt nový. Proto pokud bych měl nějaké číslo říct, tak by to byla ta desítka, které by bylo nějaké takové optimum, u kterého bych začínal, pokud bych začal prodávat nový produkt. Jak dokážeme s recenzemi pomoci i při expanzi dál? Po vlastně ob jednoho speakera po mně bude tady Michal hovořit z Heureka Group o tom, vlastně jak Heureka Group zase může pomoct těm vašim e-shopům. My s Heureka Group spolupracujeme dlouhodobě, je to náš partner. A co vlastně my umíme pomoci našim klientům, kteří už s námi testovali, překládat recenze a dostat je na všechny ty zahraniční portály. No, děláme to velmi pravidelně, stejně taky z druhé strany dokážeme, pokud je zahraniční testování třeba na Slovensku, tak pomáháme některým klientům se právě dostat na ten český trh díky přeloženým recenzím, že už není potřeba realizovat další testování. Ale vedle toho máme klienty zejména z oblasti třeba farmacie, kde jsme překládali nejenom na portály Heureka Group, ale na jejich direct-to-consumer e-shopy.
D2C, také je to jedno z témat, které bude mít pan Žižka zase po mně, je velmi známý trend, kdy značky se snaží zase zpátky navázat ten kontakt s tím konečným spotřebitelem, aby věděli vlastně, co mají prodávat a jak na to reaguje. A my vlastně tímhletím způsobem jsme překládali na více než 20 zemí recenze na zákaznické e-shopy našeho klienta z farmacie. Byla to teda Štada, nyní nebo dříve Volmark, nyní koupeno Štadou. Ke konci pár zajímavých tipů, nad čím byste se měli zamyslet a co vám já jako osobně doporučuji. 68% zákazníků recenzi napíše, pokud ho o ní požádáte. Jsou to čísla z amerického trhu, takže úplně nevím, jak budou reflektovat tu realitu tady. My víme, že pokud zákazníka nebo pokud máte napojenou Heuréku, tak to bývá kolem nějakých do 10% lidí vám tu recenzi dá. Problém tam zůstává furt stejný, jak ta recenze vypadá, jak je rozsáhlá. A velmi často víme, že my Češi si taky rádi stěžujeme, takže velmi často tu recenzi napíšou právě ty, kteří třeba s tím produktem nebo s tou službou nebyli spokojení. Co je dál velmi zajímavé, tak většina zákazníků čte reakce e-shopů na recenze. Pokud máte tuhle možnost, dělejte to. Reagujte na recenze, extrémně vám to zvýší důvěru. My už víme, že zákazníci dneska nekoukají jenom na pozitivní recenze, ale protože těch recenzí už je relativně hodně, tak oni hledají vlastně i nějakou míru negativních recenzí. A úplně nejlepší kombo je, když máte pozitivní recenze, pár negativních, se kterými jste se dokázali správně vypořádat. Protože dneska už si každý uvědomuje, že prostě k nějakému problému dojde, když si nakupujete, když víme, jaký jsou teďka jako disrupce na tom trhu, co se děje nebo neděje, jak stíhá logistika a podobně. A to, co jsem slíbil, už se blížím k závěru, tak je 96% lidí dneska nevěří k reklamě. Jo, to je samozřejmě velmi zásadní. My víme, že jako ty reklamy je všude relativně hodně víc a víc a víc a víc. Všichni chtějí naši pozornost, všichni nám chtějí prodávat. Co funguje ale velmi dobře, je naopak využití recenzí, to znamená sociálního důkazu o kvalitě toho produktu nebo vaší služby nebo vašeho e-shopu právě v té reklamě. A to bude součástí nějakých dalších tipů, který pro vás mám. Tyhle 4 typy jsou vlastně kombinace toho, co jsme získali my jako zkušenost, co nám řekli naši zákazníci, že jim funguje a co jsme našli inspirativně ještě v zahraničí, že se používá. První je použití recenzí při opuštěném košíku. Jo, klient, já si zapomenu tu vrtačku, protože prostě jsem těkavej, mezi tím jsem si šel psát nějaký post na LinkedIn, tak jsem si ji nakonec nekoupil. Skvělá věc je, když mi přijde potom e-mail, ale zapomněl jsi dokoupit tu vrtačku a by the way, tady jako Pepa, který si ji před tebou koupil, tak s ní byl strašně spokojený a tadyhle to o ní říkal. Zase můžete tomu zákazníkovi v momentě, kdy mu posíláte ten e-mail, tak vlastně upřít ten jeho zrak na ten social proof, na ten důkaz o tom, že ten produkt je správný. Druhá možnost, protože jsme si řekli, že recenze je takzvaný user generated content. Je to obsah, pracujte s ní jako s obsahem. Můžete recenze použít při marketingových kampaních, můžete je použít v newsletterech, můžete je použít při propagaci na sociálních sítích. Naši klienti, kteří s námi otestovali, tak získávají po testování takové razítko, kde je napsané 96% testerů doporučuje tenhle holící strojek třeba. Jeden z našich klientů například začal využívat i tenhle social proof ve formě toho razítka a dal se na etikety, protože prodává svoje zboží i offline a zákazníci, když přijdou k tomu pultu, tak se vlastně chová jako mentálně velmi podobně, jako když jsou v tom e-shopu a proklikávají jako ty produktové kategorie. Další možnost, jak použít recenze. No a v neposlední řadě jeden z našich významných klientů, Henkel, dělají různou kosmetiku a drogérii. Teď s nima děláme kampaň SIOS, kde jsou to produkty na vlasy, různé šampóny a kondicionéry. A ty vlastně používají výstupy z našeho testování i při promování v televizních reklamách, případně v YouTubeových spotech a podobně. Doufám, že jsem moc nepřetáhnul. Já moc děkuju za vaši pozornost.